Takže zdravím všechny nadšence 350 neboli Lokomotiv ES 499. Dostal se mi do ruk Hanulka 01, to znamená jedna z prvních kusů. A protože jsem měl tu čest se svést na jedný z té lokomotivě rychlosti 160 km v hodině směrem na Prahu z Brna, tak vím, co to znamená, když nefunguje aerodynamika. Tyhle lokomotivy jsou nádherný, jsou krásný, já i miluju tenhle kus a i mi líto ho rozřezat, ale můj nápad. Všimněte si tady těch odtokových jakoby hran. Ta špička, to prostě to je nádhera. To vypadá krásně na ty lokomotivy, ale celkově ten design vypadá super. Jo, jenomže bohužel nefunguje. Jo. Díky tomu v té lokomotivě je takovej hluk, takový vítr se tam prohání, že to je neuvěřitelný. Není to těsněním, je to opravdu tím, že ten tvar je takhle hrozný. Je krásný, ale na druhou stranu pro práci strojvedoucího, který to dělá každý den, tak je to prostě neštěstí. Jo. A proto taky do Ruska se potom na těch 200 km v hodině ty dvoj mašiny, které se vlastně párovaly, byly mašiny, které se párovaly, tak první prototyp byl stejného designu, jako ty český 350, ale potom vlastně oni přesně tohleto zjistili, že v těch vyšších rychlostech ta lokomotiva prostě je neskutečně hlučná vevnitř. A tudíž oni odstoupili od toho designu a všechno zakulatili. Jo. Zmenšili okna o nějaký procento, asi tak. Jo, a vlastně všechno tohleto zakulatili. Jo. Tím vznikla lokomotiva, která je schopná jezdit 200 km v hodině a ten strojvedoucí z toho nezešílí. Jo. A já jsem se díval na Wikipedii a kdekoliv jsem o tom čet, tak nikde o tom není ani zmínka, že ta aerodynamika v tomhletom tvaru prostě nefunguje. Ve vyšších rychlostech. Jo. Pokud budeme jezdit pomalou jízdou, tak je to úplně jedno, jaký máte tvar, ale opravdu, když pak to šeštíte 160 nebo i víc, tak to už potom každý detail, který je na tom nějakým způsobem tvarovaný špatně, než zkouška ve windkanálu, ve větrném tunelu, tak v podstatě je špatně. Jo. A já prostě si říkám, že asi oni uvažovali o tom, že prostě oni to udělají tak, že všechny věci zakulatí, zmenší trošku okna a tím pádem vlastně se dostanou do toho, do té normy toho vlastně, že ta lokomotiva může lítat rychle a strojvedoucí je v pohodě. Jo, tak já si říkám, OK, sehnal jsem kousek, který je opravdu mrtvý, to je, vidíte, že to je všechno hotový, tady nesedí ani náprava, já jsem to zkoušel opravit a to a všechno je skřivený, někdo s tím praštil vozem. Jedna strana ještě jak štapš, jo. Dokonce má i světlovody, jo. Ale jinak ta lokomotiva je fakt krásná, je mi líto do toho řezat, ale chtěl bych to vidět, jak by to vypadalo, kdyby to fungovalo aerodynamicky. Jo. To znamená, jediná věc, že si prostě vezmu pásku a tady tu část, která je vlastně od okraje světel dole, tak sem nahoru, tak. Tak to je přesně ono, to je přesně tenhle ten tahle část, když se podíváte, já to ještě trošku srovnám, tak, okolik to potom pro ty Rusy skulatili. Jo? To znamená, světla jsou na svém místě, ale prostě všechno tohleto už jde potom do okraje, do takového rádiusu. Jo? To znamená, od tohleto, od tenhle kousek přišly okna, ty se zmenšily
A protože ty ruské mašiny mají větší rozchod, tak i jsou vyšší, tak vlastně oni i dokonce, aby ta proporce těch oken, aby fungovala, tak v podstatě oni i zmenšili jakoby tu vejšku. No, takže tak, přibližně. No. Takže takhle. Takže nový okna, když si to tak vezmu, tak nový okna by měly vypadat svým způsobem takto. No, že vlastně okno by mělo končit tady, tady by mělo jít dolů, jo, a tím pádem vlastně oni zachovali i ten tvar škodováckého designu, ale tím se to okno zmenšilo, což je jenom dobře pro strojvedoucího, protože na jednu stranu, ok, říkáte si, má menší výhled. Ne, není to pravda. Výhled je stejný, v těch rychlostech 200 km stejně toho moc nenaděláte. Ale prostě ty okna jsou menší, tak vlastně máte větší ochranu v případě nehody. Čím menší okno, tím pádem samozřejmě méně skla, který vám chce rozřezat celé tělo. Jo, takže jo, no to je jedna věc. Takže to je můj úkol teď. Zkusím to nějakým způsobem dát dohromady, abych nenarušil okna a zakulatím okraje. No. Pak jsem se rozhodl, že když už mám tu krásnou lokomotivu takhle u sebe, tak že tu kabinu vlastně udělám do formy. To znamená, já ji uříznu. Celkově původní lokomotiva má všechno svařované, takže tady není žádná mezera, něco jako u laminátek, kde prostě máte nějaký gumový těsnění. Různý pružník, který vám tu kabinu od toho zbytku nějak prostě šmrdlá při nějakým špatným vlivu na karoserii, co se týče vibrací. No a tím pádem samozřejmě já musím si vybrat, kde to asi uříznu. Takže já to uříznu takhle. A tady jak máme ten podle, tak to uříznu takhle. Tím pádem jsem jakoby od toho rámu osvobozen. Jo? Že vlastně ten rám jako takovej je svařený a je přivařená tak, aby nám přímo k tomu rámu. Jo? Tady je takový odskok malinký, taková prostě krásný výstupek, který já miluju na těch mašinách, jako všechno. Ale ten prostě bych chtěl zachovat. Jo? Takže já to odříznu pod ním a tím pádem vlastně já získám celou kabinu samostatnou. Takže já ji zredukuju, udělám ji aerodynamickou. Další věc, která se mi líbí, že třeba tyhle ty světla, ty pro mě byly vždycky, když jsem byl malinký, tak když jsem tu mašinu viděl jet z tunelu, tak to bylo prostě super. Pískala, hvízdala a měla zaplý dálkový světla. Tak tyhle světla já chci odstranit, uříznout pryč, zatmelit a udělat jedno velké světlo, tak jak je to pro ty ruské mašiny. Jo, tím pádem vlastně nám vznikne ten model té ruské mašiny trošku, s tím, že má zůstane nízká střecha. No, já jsem sám zvědavý, jak to dopadne. Každopádně udělám video a určitě to nějakým způsobem natočím, aby jsme se podívali, jak to prostě bude vypadat. Takže teď to takhle uříznu. Tohle to je jeden řez, druhý řez komplet. A zmenším okna a udělám rádius. Tak. Jo. No, tím pádem uvidíme. Takže zatím ahoj.